I see your mission objective. Going to destroy the sphere, not retrieve it? That is not, sir, what Dr. Hayden, the Seraphim, has requested of us. You.
That's the key that opens the entrance to the Father's tomb, which, according to our data, should be on the crest of a mountain just beyond this altar. That is the origin of the Father's realm.
Guys, ahoy! Lagi? Ya, halo be. Ya. Jsi tady sám? Nevím. Parkal nebyl, není už asi druhý den. Ale si to zapomněl před hodinou bylo, vole. Ano, tak by to bylo málo. No, jako, jak jsem to já zapínal, tak už to je jediné. Zahrajem. Cokoliv. Ale já si nemám čas, protože se mi vydělá večeře. No jasné. Já stejně vysílám, vole, takže... Stejně musím někdo mě zakončit. Krásný zeznam. To vždycky zvuku, jak ty hrají, takže to prostě zeznam. Ty čo? Taká čočka. Dávají ti? Já, to je masakr, ty čo, to je docečko.
tu nic nevidím, ještě možná jako prdeli.
drsně to je hvězdy, jo? No, jsi ty, to jsi byl ty, kdo jsi to? Jo. Ah, piče. Nějak to musíš zrozumět, když jak to máš. To nechal na důchod. A co barvy, hej, jsou tam v pidu? Já jsem dával kurva, já mám zapnout to HDR-ko. Tam bylo, že barvy můžou být trochu divné pro to, pro lidi vole na tom YouTube. Je to jinak barevné, no jako... Takže místo červené, zelená a tak, nebo? Ne, to ne. Ale to světlo červené, teď je to žluté před tebou, to je to spíš oranžové, to je modré. No, musím se podívat potom asi na ten záznam, co to robí. Takhle nerozpoznám, že to barvy mám jít, tak? Nehraju tak nějak často nebo skoro vůbec. A ta krev červená je, ne? Jo. Jo je. A teď, kurvi si. Ten. O kurva.
I pičo, to je sráč, on ještě žije? Nebo tam byli dva, fakt nakonec. Dva. To tady ten velký sráč, jo? Mhm. A když jsi jako všechny vymlatit, jo? Úplně. Mhm. A to určitě nebudou všichni, vole. A jak pojebu tady tyhle všechny, tak tam určitě budou další. Jsou, vole, kurva, kolikrát tady celou půlhodinové, vole, ty bytky. Prostě musí bolet. Jo, no. Kurva. Říkám, vole, ještě posedli, vole, tady ten skurvý syn. Ar piče. Vám nechceme ještě zkušet.
Jo, tam na Monkeči. Co? Že tam na Monkeči. Ty jdeš slyšet. Jo? Jo. Shit. To tam bylo úplně... No, oni by to znal trošku hodinové, víš jak? Jo, a tam to... Když to přibližil, tak si vuchu, tak tam budu přece dělat. To nejde. Jo, až to nevím. Nechci, že jsem to třeba vypnul, tak budu to. Když to neuklíšel, ale... Na ten Gamperu je to masakr, no. Scans indicate that hundreds of warriors have died trying to do this just to meet the father.
only serve the Makers in all their glory. This would complete the shield. Thank you.
Hurry, retrieve your father's soul sphere. He will save Verdak from the demons. For the human's sake, do it now. This is the Dark Lord's life sphere. He'll take physical form if you do this.